Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za ještěry. Další kolo ukáže, co má Tlakva v plánu, protože Tlakva je na tom docela špatně, vzhledem k tomu, že všichni na tomhle kontinentu ji vyhlásili válku. Myslím, že všichni úplně, jsou ty vysoký uzly a tyhle ty nepřátelské frakce. Co to bylo? Co to bylo? To jsem nepochopil. Oni se na nás snažili zautočit, nebo what the fuck? Skellingové nám vyhlásili válku, OK. Myslíte jako, že naši... Ale rytíři, oni jsou spolehliví spojenci, tak ty zničíme nakonec. Ty si necháme na potom. Myslíte jako, že našich pět spojenců proti... Proč mi frakce se s pořadím síly 11 a já mám pořadí síly 1? Proč mi vyhlašuje válku, když mám pět spojenců, kteří jsou ochotní jít do války se mnou, proti ním? No. Teď válčí proti šesti frakcím. To nedává smysl, aby tohle dělal ten počítač. Tak, mě by ale spíš zajímalo. Jo, počkej. Tak to je výborný. Tak, Skellingové nám vyhlásí válku. Já zavolám na pomoc rytíře ohně, u kterých je poznámka, že jsou spolehliví. OK, super. Rytíři ohně přijmou to vyhlášení války a vstoupí na mý straně do války proti Skellingům. A v zápětí mi zruší obranný spojenství, z nějakého důvodu. To dává smysl. To hrozně velký smysl dává teda. No, jo, k budovám se dostaneme později. Teďka by mě zajímalo, co tady dělala ta Tlakva. Oni jsou zabydlený ve svém sídle, který má jakous takous obranu. Verbujou nový jednotky, protože ta armáda by to nedávala. A já bych ho zničil, ale asi by to bylo pro mě horší, že samozřejmě to dobývat, protože ale ty hradby ještě nejsou dokončený, no tak. Každopádně má větší šanci v tom sídle za hradbama. On ale se rozhodne z nějakého důvodu jít k mýmu sídlu. Tam jakože dá oblíhání, pak ho zruší a pak popojede kousíček přesně na kraj, kdy my ještě máme naše spojence v rámci, naše obránce v rámci útoku. On zdrhne. Samozřejmě zdrhne přesně ke svýmu sídlu, protože počítač to má takhle vždycky. No. A tohle je automatika jako vyšitá. Já se jenom obávám, že s těma ještěrama je to automatika jako vyšitá snad jako u všeho. Protože oni jsou tak silní teďka, že... úplně... ne všechny sídla jsou, ne všechny armády jsou schopny jim nějak konkurovat. Tohle nepochopím, proč to tady udělali obráceně. Všechny frakce mají věž, beranidlo, věž, beranidlo. Oni mají beranidlo, věž. A my to nepotřebujeme, my to nepotřebujeme. Proč bychom to potřebovali? Tak, všechno tady obsadíme, všechno bude naše. Moje. Všechno je to moje! Sledneme veřejný pořádek asi. Potřebovat. Já nebudu teďka... čekej. Necháme to bejt. Já teďka nebudu stavit budovy v těch hlavních sídlech v provinciích. Protože tam je, jsem koukal, potřebujeme doplňování ztrát. A nebo veřejný pořádek, náklady na udržování pro saury, chladnokrevný, tohle. A nebo tohle, rychlost pohybu po kampani. A to je dobrý, ty bláho. Všechno dobrý, tenhle ty poslední. A tam to se mi líbí. Protože tady máme v technologii, kterou teďka můžeme začít vynalízat, náklady na stavbu budou v minus 15% v hlavním městě sídle provincie. To je krása. Se bude hodit, protože teďka našetříme nějaký penízky a začneme pak stavět. V těch vedlejších sídlech teda můžeme dál stavět, to je v pohodě. Tady postavíme
dal on z toho poklad pro starýho určitě, na ty destičky. A tady to zatím necháme bejt, jak to je. Tak, chrám lebek tam to necháme, teotikva tam to necháme, torsurpina. Jo, vidíte, v každém z těch hlavních měst můžeme stavět nějaký budovy, takže si počkáme právě na tu technologii, která nám to slevní. No, Tor Elasor, tady, kde mají tu druhou armádu? Ta zmizela, ta někam odjela. Zpátky? Blbost. Nevím, někde je schovaná, tady je ta jejich druhá menší armáda. No, menší. Tahle armáda je schopna porazit dvě armády Skavenů určitě. Ano. Salty as fuck. Přemýšlím, že nepůjdeme sem, jako jsem měl původně v plánu, na hlavní město a na Sochy bohů, ale na Zlatlan. Protože je to v rámci té provincie, kterou máme. Je to hlavní sídlo. A blížil se k tomu Tor Elasor, takže já bych rád jakoby to sídlo měl pro sebe. Tady je brod nějaký, most nebo něco. Tady je most. Tady taky někde? Ne. V podstatě musíme sem. Dobrý. Tady je obrané chabá, myslím, jasně. To je další automatika. Bohužel za ty ještěry to teďka taky, ale aspoň to odsejpá. Aspoň to odsejpá, tady máme Kamila. Ne, to je kvak, no prostě tenhle hrdina. A tady máme jeden poklad. Wow, Ingmir, Lothern. Lothern je snad největší protivník, který tady je asi. Plus teda Nagarond, ty dvě frakce, to jsou taky ty největší soupeři, který na vás čekají. Kamil jede na tohle pobřeží, tady se nachází spousta pokladů, ale zase směrem na ty pláhon, ty vole, cože? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, tady je pokladů, a tady je 10 000, 20 000, tady je hodně tisíc. Tak, naši agenti. Co pak budou dělat naši agenti? Počkej, vy jste ve válce s... Nejste s nima ve válce, to je dobře. Můžeme zautočit třeba na tohle. Krás technologie. Zkusit. On má 93% šanci, že uspěje. A on neuspěje? Tak to pak jo, to pak dává smysl. Tak vidíte, semhlec. Nic stavět nechci. A jdeme dál. Nepřesouvím se, co se přesouvám mapu, abych viděl, co tam dělá ten ušatej elf. Mě to nezajímá. Měli bychom začít přemýšlet nad přesunem na ten druhý kontinent. A Tor Elasor začíná vystrkovat růžky, to se mi nelíbí úplně. Což o tom je, sejmeme jako nic, ale ty dvě armády jsou někde kolem našeho území, to není dobrý. Skellingové, tady nevím, proč mi vyhlásili válku. Nevyhnutelná spoura? What the fuck? Jo, v Solný pláni, protože to je součástí provincie... Co? Numas, jasně. Jasně, proč tady je minus 10? No, okej, dobře. No, my budeme muset přesunout teda armádu od našeho tady Krogarovu armádu zpátky k Solní pláni, aby tam zjednal pořádek. A asi rychlejc. Kolik tady bude? Na nule, to je dobrý.
A nule to je dobrý. Tak. Ale silité, zabiješ tohle? Zkusíš to? Level 3. Bys mohl. 50%, tak chválně. Neúspěch, samozřejmě, proč ne? Proč bys měl úspět, že jo? 94% dokonce teďka má, jo? Šanci, tak chválně. Úspěch. Wow. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný, ty jsi to dokázal. Ty elfové ušatý mi normálně útočej na ten Tor Elaso, na ten Zlatlan, já to viděl. Přesuneme se a pak musíme, doufám, že oni nezautočí hnedka, ale oni zautočí hnedka. Když zautočí hnedka, tak jim vyhlásím válku a zničím je asi, to bude nejjednodušší. Začneme tady ty kouzle dávat. Tak, ty začni brát ty poklady. Vlastně, kámen moci, doplňování ztrát. Já se obávám, že budu muset asi brzo začít rozdělovat zase ty předměty. A stoupence a všechny tyhle ty ptákoviny. Který mě strašně baví. To je jako, že mám učinit rozhodnutí, protože tady je spoura. Tohle, už to dobí, sakra. Už to dobí. A kde máme toho našeho? Tady. Truhla s mapami dohle v kampaní. OK, veřejný pořádek, dobře. A to je stoupenec, sakryš. Tady není žádný poklad už? Ne. Tak jsi na tom. A bohužel to projedeme se ztrátama, nemá cenu to objíždět. Ježíš, tady jsou bouřky víry, to je hrozný. 10 000 poklad, super. Tak jo. A pa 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 pa. Vztahy se nám nezlepšují s Tor Elasorem, myslím, že zůstávají zmrazženy na. Jo, jo, jo. Oni se nám zlepšili, jak jsme vyhlásili válku z Zlatlanu, nebo Tlakvě teda. A teďka už zase špatný, teď už zase špatný a se všema elfama špatný, znešenýma. Takže vy půjdete, no. Vy půjdete. Ostatní elfové jsou máčka, to je 30, 20, nic. Jediný Lotern, ten je na tom dobře. My mají spojenectví s Loternem, nemají. Problém je, že vyhlásíme válku Tor Elasoru, tak se k ním přidaj. Tíhle joudové a tíhle joudové. No, nepřidaj. Tíhle joudové se k ním přidaj. Tíhle asi ne, ty mají jenom obchodní dohodu. Tíhle mají spojenectví. Takže my musíme přesunout jednu armádu. To je otázka. My musíme prvé vyřešit Silendura. Silendur dobije možná Zlatlan, možná zabije Amona. A pak by mohl zajet sem. Čím by odrazil armády jejich a ty kamaráde, kdo jsi zač, jak se jmenuješ vlastně, ty se jmenuješ Trapt, Trapt by mohl trošku ještě naverbovat pak tyhle ty proslulí, nebo požehnaný, třený, potřený jednotky a začít to řešit tady, což snad bude vycházet líp než za Skaveny, protože to bylo fakt katastrofální. Tak jo, uvidíme. Ne, zase mě to přesune. Asne! Tady ty vznešení elfa s těma temnejma elfama jsou na dohled normálně. To je super, jak jsou od sebe jenom. Teďka oddělení bouřkou. Konfederace, kovárna, klut rozkoší. Konečně zničil tu frakci, super, nekrárch. Spoura, dobrý, to víme. Spoura nemrtvejch, to utneme v zárodku. Snad, doufám. Jo, on mi útočí na solnou pláň. OK. Ale to zkusíme asi vybojovat, si myslím. Uvidíme. Sice šance tam moc velká asi není, ale
Můžeme to zkusit. Ty kryptové hrůzy jsou docela nebezpečný. To nevím, jak zvládneme. A ty jezdci budou nebezpečný. Ten zbytek bude v pohodě. Ty jezdci nás objedou. To uvidíme. No, hezká to plavání. Hezká to plavání. Ale nevím, jestli nám to bude ku prospěchu, či ne. Takhle malou bitvu jsem nebojoval už hodně dlouho teda. Budeme mým vstříc. Horší budou ty netopeři a ty jezdci, no, černí rytíři. Jo, oni jsou zkušený, aha. Oni jsou všichni zkušený, tak to bude problém trošku. Milant Harkon. Ukázat, že je toho ještěr. Tak, tady vás pošleme ti na blízkost proti těmhlenstem, vás pošleme proti těmhlenstem, vás zautočíme na tyhlensty a vás obrátíme takhle, tak. Pojďte se přesunout, zkuste zautočit. Bude bolet, já vím. Ještě ty netopejři jsou poměrně slabí, zkuste je rychle sejmout. Teď se můžeme přesunout sem lec. Tak dobrý, to se povedlo. Hoďte oštěpy na ně. Vy se přesuňte sem, ještěři. Vy sem. Tady to zvládnou. Tak sem přesunout. Zpět. Útok. Tak. Útočte semhle. Zkuste zautočit na tohle parfanta. Zkuste si to prohodit tady. Vyměňte si to, tak. Na dálku palte. A za ty netopejry prve, teď nás tady netrápí. Dobře, tady zuříme, tady je paráda, palte. A vy se přesuňte semhle, ty si s nima zahrajou, házejte to na ně. Vy je pobíte, jsou jenom 4 kryptové hrůzy. A tohle máme v kabeli. Spoura byla vyřešena. Tak, skinkové doženou kryptové hrůzy, hezky je pobíte, šup. Oši, tak sakra, za to je. Zpět. Zkuste zautočit na ně. Vy už nemáte munici? Máte munici, sakra. Tak palte. Jo, super, zpět. Tady je to mrtvý. Zapte na
tohohle šmejda, jejich hlavního, tak, easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy. Ten se tady příliš nemá kam probojovat. Ještěrky ho postupně, polehoučku, pomaličku zabíjej. Ty tam furt házejí oštěpy, to je krása. Jak to, že mu stoupá morálka? No nedělej mu žádnou damage teda. 2000... On se léčí, ne? On má regeneraci, nemá regeneraci náhodou ten Parchant. Doplně bojovníkům, ale... Že někteří mají regeneraci, že se sami doplňují a je možný, že nemáme dostatečnou damage, ale jo, něco mu děláme. Dobrý, tady jsme spotřebovali munici, ale to nevadí, protože těle jsou mrtví v podstatě už. Nezbývají, nic už nezbývá a... Jsem. Teď by mě upřímně zajímalo, jak by to dopadlo, kdybych dal automaticky. Protože to ukazovalo, že jsme v nevýhodě. Tak jestli bychom fakt prohráli. Hrdinské vítězství. Jojo. Jestli bychom fakt prohráli. Blbost, to bychom neprohráli. Proč to ukazovalo, že jsme v takový nevýhodě? Jako? Jak to vypočítává ta hra? To je špatně. Tyhle dvě jednotky jsou k ničemu. Ty, to je k ničemu prostě. Je to pejři, zvlášť proti... doplníme náhodou, no to je jedno. Zkušenost, no zkušenost s obráncům jako... Super. To asi úplně jako nějak jedno, jestli budou zkušený nebo ne. My tam stejně musíme zajet kvůli... Víte k čemu? Kvůli čemu? Kvůli morálce. Nebo poslušnosti, takže... No, 22, tak to trošku... On trošku pomůžeme. Tady je nějaká další spoura, ne? Tohle z toho. No, to je další spoura. Hele, nezničil to. To je krásný, vy jste... Jo, ale on to obléhá. On to obléhá, já na to nemůžu zautočit, já mu to nemůžu vyfouknout. Okay. To je otázka, co teď s tím. To je otázka, co s tím teď. Jestli... rovnou vyhlásit válku Tor Elasoru. Počkat, až bude po boji, no to je jasný. To je jako nejvýhodnější, sice si nemyslím, že úplně... I když jsou to ještěři, no, že by mu dělali nějaký extra ztráty. Uvidíme, počkáme po boji. Necháme to bejt, až to zabere. Tebe bude muset začít připravovat, kamaráde. Ty budeš útočit na věž hvězd a věž slunce a pak Tor Elasor. A přemýšlím, jestli... Nebudeme stavit další ty, jestli nebudeme verbovat další armádu. Uvidíme. Spíš na to asi úplně teďka nemáme peníze. Jakoby příjem. Na kolikátou čtvrtou armádu. Tady je to víceméně hotový. Tady je to víceméně hotový všechno. Nevím, jestli teda zabereme vysoký uzly, nebo zabereme, nebudeme zabírat, jestli je zničíme. Asi pravděpodobně ano.
Tohle potřebujeme bránit, tohle sídlo. My tady potřebujeme postavit tohle. Potřebujeme to postavit? Upíří nákaza plus 20%, plus 20. Tak to nepotřebujeme. Takže tohle stavit nebudeme, to není pro nás, to je pro... Pidlo zubí upíry. My potřebujeme... Veřejný pořádek nepotřebujeme, příjmy... Proč ne? Beru příjmy. Budeme potřebovat tohle určitě, abychom ochránili ty desíčky tam. Potom žádná... Silité, mají pod schopnosti? Kde jsi to vzal, kamaráde? Kde seš? Tady seš. Co děláš? Nic neděláš. Víš ho zabít? 63%? Zkus to. Je úspěch. Ty seš marnej, Silité. Silendur... Ne, počkej. A on ho obléhá, takže to je jedno, ale ne, necháme to takhle. Uvidíme, co tady vymyslí. Tady ta druhá armáda jeho, ta jede kam? Vypadá, že jde sem. Aha. Abri, uvidíme. Uvidíme, jak se to vyvrbí tady. Jasně, meč proti hrdinům. Olala. Nazbíráme poklady ještě a pak to v nějakým sdílu všechno, nebo možná mimo díly asi to, já mám tady docela nuda. To proházím všechno a přiřadím. A uvidíme. Je teda blbý, že nedostáváme žádný úkoly. Nebo blbý, no zvláštní. Ještě mrkneme asi na diplomaci. V rámci ostatních těch ještěřích frakcí na tom druhém kontinentu. Kdo mi vyhlásil válku? Ardu, Averlo, Avelorn. OK, vy jste z pořadí síly 23. Dobře. Když mi chcete vyhlašovat válku z nějakého důvodu, vyhlašujte mi válku. Mě to vůbec nevadí. Jestli jste si nevšimli, tak jsem trošku jako lehce na prvním místě v pořadí síly. Můžeme válčit. A my oblku a vlk nám dá úkol. Prastaré desíčky, zajímají 800 válečných zajaců, tady se to furt dobývá, takže to necháme bejt. On jde sem na sídlo, OK. To si pak zabereme všechno. Solná pláň. No, tam je to furt na prd, co se týče... Počkej, třeba ukradneme technologii ještě. Neúspěch, jasně, proč ne, při 94% máme neúspěch, to je super. Podle mě to jsou všechny armády, které Tor Elsor má. To znamená, že my bychom se vydali už... Není tady poklad? Není tady tamhle poklad, to je daleko. Máme troje jezdce, tohle vezmeme asi kolik? Dva ještěry? Jednoho ještěra, jednoho jezdce. Tak, vezmeme to takhle. Já jsem dost možná toho jezdce šetřil pro Krogara, ne? Asi. Mám takový pocit, že jo. Já ho šetřil pro Krogara, teď jsem si tak vzpomněl. On nemá žádný jezdce. A Krogar umí bez jezdců. Krogar je v pohodě. Dobře, my už vyjedeme předsunutý postavení, protože ono to asi brzo vypukne tady v příštím díle, pravděpodobně ztracený poklad, příjmy ze všech budov, to je krásný zbroj. OK, další nějaký poklad. Ne, všechno ostrůvk, tady je poklad. Pojedeme tam. A tak proč ne, že jo?
Když už jsme u toho. Tak ten kousíček je důležitý strašně. Když už jsme u toho, tak si to vezmeme. Vezmeme si ale i tohle, 5000. Paráda, paráda, paráda. Hoši. Co vy, Silit, co ty? Prosím tě, můžeš už ho zabít. 53%. Úspěch. Konečně. Konečně, konečně, konečně. Stavět nic nebudeme. Nebudeme ani odklikávat zatím kolo, protože se ještě mrkneme na diplomaci a já se potřebuji podívat na frakce, jako je Zlatman, který se mnou stále nechce obchodovat z nějakého důvodu. OK. Ne, prostě nechce. Piráti, s nima se zlepšují vztahy, ale nechtějí obchodovat. Zatím Tor Elasor se to mírně zlepšuje, máme s nima obchodní dohodu, teď jsme ve válce s Avelornem, ten nevím, proč nám vyhlásil válku. Jasně, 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 upíří pobřeží, tak, hele, hoši, vy, síla 5, s kým máme nejlepší vztahy, pravděpodobně s váma, teda kromě Zlatlanu. Vyválčíte upíří pobřeží, Skelligové, to už jsou moje války taky, klan Pestilence. Morová rána, někde tady je, jsou někde tady, že jo. Ty byly vždycky, tady jsou, jo, tady jsou ty sídla, nenápadně, ale hlavně nenápadně. A my bychom mohli tak zautočit jim pomoct, třeba s válkou proti upířímu pobřeží, zabrat nějaký ty sídla, tím pádem bychom se jim mohli třeba zavděčit nějak a mohli bychom začít třeba pracovat na konfederaci, jestli to půjde, ale mně přijde, že tady u těch ještěrů ta konfederace jako úplně není zrovna něco, co se daří, no, uvidíme, dobře, tady hlavně počkáme na to, jak se vyvrbí tohle, pak vyhlásíme válku Tor Elasoru. A bude to. A tím teda asi otevřeme Pandořinu skřínku v podobě loternu, no uvidíme, jak se na to budou tvářit. Tady asi zničíme ty vysoký úzly, to mě tam vyloženě vaděj. Takže to bude všechno, Krogar to zničí, blížíme se taky k rituálu, tak na to musíme myslet, no a na jihu Trapt si musí poradit se vznešeným elfem a jeho velký první úkol. Má armádu, na to má, zkušenosti na to nemá, tak uvidíme, jak si s tím poradí. Každopádně, tohle je všechno pro dnešek, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.